Now as we all know, it's a new age. Now as we all know, it's a new age. No, protože to asi prostě nebude nic velkýho, no. Žádný očekávání. Ne, tak jako očekávání tam jsou, ale snad z ničeho velkýho bude něco velkýho. Uvidíme, to zjistíme ohlasem. Se myslím, že tak akorát. Každý se v tom najde takovou tu svoji zábavu. Klasika, prostě standard 12 skladeb. Intro, intermezzo a 10 prostě věcí nahrávaných. Na celém albu bude mě pracovat jenom jeden člověk, Formy, mladý týpek s Karol nad Vltavou, a myslím si, že se to chopil docela odpovědně a ty beaty mají takovou váhu, co se k nic velkému hodně hodí. Já si myslím, že dokonce je tam i pár věcí, do kterých vymýšlel bicí náš bubeník Paul C. Snad myslím tři věci tam jsou nebo něco takového. Ale to domluvali oni s Formem, to šlo trochu mimo nás, ale myslím si, že 2-3 věci tam hodně určitě jsou. Hosti budou, každopádně. Máme radost, že se svojí slokou dokonce 2 podílel na albu kamarád, velký filák MC Aztek ze Znojma, který jsme zažili spoustu mejdanů, spoustu dobrých akcí, hodně jsme se naučili. Zajímá Azteka, super kamarád. A jako další je tam z Českých Budějovic Reggie, se kterým tam je věc každý svoje, což je jedna, asi bych řekl, jakoby taková nejprocítěnější věc alba. A jsme rádi, že vlastně Reggie přidal svoji sloku na nic velkýho, takže zdravíme Reggieho. No, proto všechny hosty? Ještě tam je jeden host. Ještě je tam DJ Elric, který vlastně v jedné věci, která je vlastně i s Aztekem, jmenuje se to William Lahev, tak tam vyskrečoval refrény a moc se mu to povedlo, takže zdravíme DJ Elric. Zdravíme Nika. Prostě nic velkýho, no. Jako myšlenka autora zůstává doteď skrytá, musím se na to Nutella zeptat, takže zdravíme Nutella a děkujeme moc krát za design na album. No, slibovali jsme to už delší dobu, než se to vyvinulo do nějakého určitého konce a poslední vlastně půl rok strávený nad tím dokončováním toho alba. Trvalo to kolem 2 let. 2,5. Dlouhá doba. Tak já asi začnu teda s tím poděkováním, protože jako spousta lidí, kteří se na tom podíleli a kterým by se mělo poděkovat. Můžeme se to tu zkusit vyjmenovat nějak v rychlosti, asi v první řadě děkujeme tady pánu kameramanům Láďovi za podzemí. Zdravíme Láďu. Máme tu taky Kubu Hovazla, který se vlastně postaral o veškeré naše klipy a promo fotky v poslední době. Je s ním výborná spolupráce a jsme rádi, že to dělá zrovna on. Samozřejmě chceme poděkovat i všem lidem, co se na desce nějak podíleli, ať už Michal Steins z Woodland Studia, Michal Steins, který vlastně na to má hodně velký podíl, dalo by se říct, protože dělal vlastně na každý věci s náma. Postupem času se z něho stal taky takový náš parťák. Samozřejmě všem hostům taky, co tam jsou, Aztek, Reggie, DJ Elric, posíláme praps do všech měst. Ještě chceme poděkovat baru a týmu First Floor, který nám umožnil vlastně pokřtít u nich prostorech to album, což se bude hrát 14.10.
samozřejmě je tam i spousta jiných lidí, jsou to vlastně lidi, kteří nám přispěli svýma logama dozadu. Vlastně jsou to jakoby všecko nějaký táborský projekty a stojíme si hodně za tím, že bychom si tady v tom městě měli nějak pomáhat a měla by tu vznikat nějaká kultura, takže děkujeme pro publiku First Floor, Flip Shop, Norris, Kulturník, Nedlozelové a Woodland Studio. Děkujeme všem. Děkujeme Formimu za beaty, Nutelovi za cover a design. 14. října Bar First Floor, Reggie, Ramel, Estek, Pokřtí, Zlaté vejce, Jay a Eddie a nic velkýho.